Nevím, kam si pojedeme. Vy taky toho malýho necháte jít posledního. Jak tam přesná klidně v půl kole, to je jedno. Den 10 dní před a jinak obvykle na těch těch větších hodnících. Krašně to vrátil fotografům tady. Ještě vám dám jednu, jo? Ne, to tam hoď, ještě jsme to znamení a tam mu to nadáme, tam. Ať můžu jí dělat. Sedmnáct. Neškrábne.